Ahoj kamarádi rybáři. Dneska celý den pršelo, až teď odpoledne na chviličku přestalo, tak jsem se rozhodl, že provětrám zase marmišku. Vzal jsem si svůj ultralightový proutek, do kapsy dal červíky a vyrazil na Sázavu, která je bohužel zase rozvodněná. Ale uvidíme, jestli se mi něco podaří chytit. Na takovémhle marmiškovém chytání je super to, že prostě člověk nepotřebuje nic. Máte s sebou jednoduše jenom podběrák, prut, v kapse krabičku červů nebo žížal nebo nějakých jiných nástrah, povolenku a to je všechno. Což je super, protože nemusíte nikde nic vystěhovávat, nemusíte nikde nic dlouho balit a můžete vyrazit třeba klidně na hodinku, na dvě a parádně se zachytat. Tak uvidíme, co se mi dneska v tomhle deštivém dni podaří chytit. A jestli vůbec něco, protože voda zase stoupla, je trochu rozvodněná, tak uvidíme, jestli nějakou rybku přesvědčím nebo ne. Tamhle vzadu je vlastně teď po povodních spadlej strom, což je super, protože to bude dobrý úkryt nejenom pro dravý ryby. Tak uvidíme, jestli se tam dostanu bez prsaček, nebo jestli bude nutný tam blíst s prsačkama a házet to z vody. Na prvním místě jsem to akorát utrh, takže zatím žádná rybka nepřišla. Zkusíme další místo. Tady je kousek níž. Uvidíme. Jsem měl první drcnutí od nějaký malý rybičky. Když to byl jalec. Ale bohužel jsem to nesekl. Snažím se to protahovat tady podle těch břehů, protože jinde to moc nejde chytat. Respektive musel bych tam na marmišku těžko jako prase, abych to dostal ke dnu. Mám tady 2-gramový a 4-gramový hlavičky. A ty 2-gramový dokážu dostat ke dnu tak opravdu jenom těsně při břehu. U těch 4-gramových tam je to dost kousek dál. Samozřejmě to dostanu od břehu, ale problém je, že tam zase je větší háček. Takže je to takový kompromis. Zkusím teď prochytat tady na ten břeh, takhle z této strany. Pak se to pokusím házet někam tamhle mezi ty stromy spadlý. Je to tady osmrkaný, musí člověk dát bacha, kam šlapé. Zkusím prochytat tadyhle tu oblast kolem břehu. Takhle
Já si myslím, že by nějaká ta rybka mohla být. Navíc je tam i menší proud. Takže jsem schopný tu nástrahu dostat ke dnu. Přesuneme se dál. Nemá smysl se trvávat na nějakém místě, kde je člověk další vůbec záběru. Prostě stačí pár hodů a hotovo. Takových kopřivách, což je dobrý, protože do kopřiv se nikomu nechce. Takže já půjdu zkusit štěstí tadyhle k tomu stromu. Tady je ta spadlá větev. Tady totiž vytýká do řeky takovej výtok z čestičky a ty rybky tady jsou. Tak uvidíme, jestli se mi tady něco podaří přesvědčit. A je tam. A tohle je něco slušnějšího. Toto je. Tohle je páhne něco slušnějšího. Je to asi jelec tloušbírek. Ale neviděl jsem to ještě. Přátelé, pak, že se na marmišku nedají chytnout krásný ryby, tohle to je takový čtyřicátník. Moc hezký jelec, tak ho pustíme. Takže tloušci zbalil takovouhle miniaturní marmišku s červíkem. Plavej, kamaráde, plavej. Čau a díky. Takže konečně jste viděli solidní rybu na marmišku. Co se všechno to dá chytit. Já jsem si nejdřív myslel, že to je malá štička, protože jsem viděl zalovení. Ale nakonec bylo dobře, že štíčka nebyla, protože to by mi to uhryzlo. Ještě tady dám pár hodů. Další rybička se povedla. Tentokrát je OK. Pěkná uklejka na marmišku. Chytat proti proudu s tou marmiškou takový blbý, protože se musí stahovat a dávat bacha na kamení, aby se tam někde nezavlíklo, ale tady dole už tam rozplašení, takže je to třeba zkoušet zase jindy. No, tam zase drblo, něco.
Přesunul jsem se teď o kousíček níž. Prochytám vlastně tadyhle. Tadyhle vlastně tuhletu zatáčku. No a uvidíme, jestli se něco podaří. Zase koukáme, tady spadlý strom, což je novinka. Možná pak bude někdy dobrý to zkusit prochytat z druhé strany, protože ty stromy zpomalujou prout a vytváří tam dobrý úkryty pro ryby. Tak uvidíme. Takže kamarádi, já se s vámi pro dnešek z nádherný řeky Sázavy loučím. Byl jsem tady slabou hodinku. Podařilo se mi chytit pěknýho tlouště a potom ještě jednu uklejku. Ještě jsem měl nějaký drbance, ale ty jsem nesek. Takže si myslím, že za hodinku na rozvodněný řece docela úspěch. Našel jsem prostě jedno místo, kde ty ryby byly a tam se mi dařilo. Jinak to potom bylo o náhodě. Tady jsem potom v těchto místech už trhal o kmeny, protože jakmile to zavlíknete za kmen, prostě za kůru, tak se to utrhne, to se nedá vyprostit. Kamen otočíte, ale kůru prostě nebo klacek velký, bohužel ne. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak odebírejte náš kanál, lajkujte, komentujte, no a brzy se uvidíme u dalšího videa.